No a já si myslím, že minuta právě uběhla, alespoň tohle mi ukazuje můj telefon, tak mi dovolte, abych se představil. Mé jméno je Ivo Maton. Na dalším slajdu uvidíte, že jsem obchodní zástupce pro Českou a Slovenskou republiku. Pojďme na ten další slide. Už mi to dokonce píše, že teď jsme určitě online, tak věřím, že mnozí z vás, co tady nebyli, tak už zde jsou. Takže ještě jednou vítejte na semináři nebo webináři panelu Longi. Jak vidíte, úplně první slide není to, na co bychom byli nejvíce hrdí, protože místo fotografie našeho hosta, pana Tamáše, a příjmení, i když jsme ho trénovali, tak zkusím přečíst Šentirmaj. Nevidíte fotografii, kolegyně Kristýna Filipková, která je product manager, tak ta zmizela úplně, a alespoň lehce sebevědomě a namyšleně jsem zde já, Ivo Maton, obchodní zástupce pro Českou a Slovenskou republiku. Na další slide. No a tady nám kolegyně vyběhla, takže nejsem zde sám. Co bude obsahem? Obsahem, jak už to u našich seminářů bývá, je to, kdo jsme. Nicméně věřím, že pokud zde nejste poprvé, tak se budu jenom opakovat. Tuto část řeknu s dovolením já. Řeknu ji relativně rychle, protože to hlavní gro jsou panely Longi a především nová řada HIMO 6. Následně v tuto část bude říkat kolega Tamáš, což je regional manager původem z Maďarska, nicméně jeho angličtina je skvělá, ale tento webinář by měl být v češtině, proto zde máme kolegyni, která to bude, troufnu si říct, simultánně překládat. Následně bude třetí část dostupnost panelu, kterou už řekne sama kolegyně, a poslední částí jsou otázky a odpovědi. Lehce už teď dopředu se obávám, že to asi všechno nestihneme, proto nezodpovězené otázky, tak na ty dostanete odpověď následně. Prosím, své dotazy pokládejte v sekci Q&A a pokud byste měli jakékoliv technické problémy, to nemyslím, že vám nejdou připojit panely nebo nekomunikujou, ale že vám v podstatě nejde zvuk nebo se cokoliv technického během prezentace děje, tak to prosím napište přímo do chatu a naše technická podpora to vyřeší snad obratem. Takže pojďme dál. Tady je něco málo z historie. V podstatě tento slide by vám měl říci, že nejsme úplně nová firma, garážová firma. Spíše bych nyní vytáhl asi to, že aktuálně působíme na 4 kontinentech. Máme více jak 50 aktivních trhů. V srdcem všeho, jako vidíte z dalšího slajdu, je Česká republika, především Praha. Máme více jak 100 zaměstnanců, stále rosteme a snažíme se dodávat více a více vyrobeného výkonu elektřiny. Věnujte se svému podnikání, my se postaráme o ten zbytek. V podstatě je to jednoduchý řetězec. Výrobcem tady toho všeho jsou především čínské společnosti, my jsme ten distributor, který to sem dováží, a vy jste ideálně ty instalační firmy. Vašimi zákazníky by tedy měli být koneční spotřebitelé, end usery, to našimi zákazníky, tito lidé našimi zákazníky skutečně nejsou. Takže tady v této prezentaci nebo v tomto webináři se prolínají 3 úrovně, a to jak Longi jako výrobce, my jako Solarity, tak vy jako instalační firmy. Jak už jsme několikrát říkali a máme to v několika sloganech, jsme distributor s přidanou hodnotou, snažíme se poskytovat i to technické know-how, což mimo jiné uvidíte i v této prezentaci. Snažíme se poskytovat školení, což tato prezentace skutečně je. Nově v rámci financování se snažíme pomáhat. Myslím si, že trh nás trošku tlačí do toho, abychom v tomto byli více flexibilnější, což už po nějaké individuální stránce s našimi obchodními zástupci, jako jsem já, nebo pro Českou a Slovenskou republiku ještě kolega Adam Bergman, případně Tomáš Jileček, a nesmím zapomenout na našeho matadora Canka Borisova, vám s tím při větších projektech můžou pomoci. Zajišťujeme samozřejmě i logistiku, a to ať pro tu Českou a Slovenskou republiku dopravu přímo k vám z kladenského skladu, nebo máme i jiné sklady, ale ten hlavní sklad je na Kladně. Tak samozřejmě máme i partnerské programy, abychom odměnili ty nejvěrnější zákazníky. Tyto partnerské programy máme kategorie bronzové, stříbrné a zlaté. A tím, že v podstatě toto máme v češtině, jsme česká společnost se sídlem v Praze, tak samozřejmě máme i lokální technickou podporu, což je důvod, proč zde mluvíme česky. Máme skutečně mezinárodní působnost, jak už jsem řekl, vidíte zde mapku, kdy srdcem všeho je Praha,
Česká republika. Aktivní trhy bych vyzvedl v rámci světa v podstatě Maroko nebo Jordánsko. Nově jsme se zařadili i do 4. kontinentu, kdy máme pobočky v Bogotě. Snažíme se proniknout, co se týče sídla neboli pobočky, i do Panamy. A věřím, že až já budu příště podobné prezentace, tak ta mapka bude zase barvitější a budeme na více místech. Nejlepší kvalita, tak to je v podstatě jednoduché, proto je tady Longi, protože v mých očích to patří mezi světovou top kvalitu. Vybíráme si skutečně jenom výrobce, kterým můžeme věřit, za které dáme ruku do ohně a s kterými ta spolupráce je, co je to české slovo, bezvadná, je perfektní, protože ideálně by to bylo, aby to bylo bez závad, aby to bylo bezvadné, takže tak. Ta spolupráce je dlouhodobá, nemáme chuť od někoho nakoupit kontejner, přeprodat ho a už tu firmu nikdy nevidět. Jde spíše o to, že chceme mezi námi a vámi jako instalačními společnosti my vytvářet partnerství, tak to stejné chceme i s výrobci také vytvářet partnerství. Toto jsou právě ti naši partneři. Již zmiňovaná společnost Longi je vpravo nahoře, mezi panely bych zařadil ještě společnost JA Solar, Canadian Solar, Jinko Solar. Nebráníme se ani spolupráci s Fonu Solarem, i když tam ty skladové zásoby nejsou tak v hojném počtu, jako například u Jinko Solaru nebo JA Solaru, samozřejmě Longi. V oblasti střídačů spolupracujeme s rakouským Froniusem, s DE, se SolarEdgem samozřejmě, nesmím opomenout ani Huawei. V oblasti nabíječek EV chargerů se vžilo, si myslím, v České republice velice oblíbené slovo Wallbox. Když někdo chce Wallbox například pro Solax, tak říká automaticky Wallbox, i když je to značka, která se na toto soustředí, myslím si, že původem ze Španělska. Pro bateriové systémy nově jsme zahájili spolupráci s společností X Electrics. Samotnou montáž, protože ty panely logicky musí na něčem držet, tak máme skrze německou K2, rakouský Aerokompakt a úplně dole vidíte v podstatě společnost americkou Taigo, která bych řekl, že prolíná téměř všechno, protože umí střídače, umí udělat velmi dobré a trhem prověřené optimizéry. Je to takový náš nový silný hráč, ale o tom teď samozřejmě mluvit nebudeme. A ještě jsem zapomněl na kabely z Berlína, KBE a MC4 konektory od Stoibli. Máme, několikrát jsem řekl dceřinou společnost, byl jsem za to haněn a lehce pokárán, protože společnost Revat je sesterská společnost, je to plnohodnotná sestra, která z okolností už nás i lehce opustila, minulý týden otvírala své sídlo, kousek tady od nás v centru Prahy. Když byste si s čímkoliv nevěděli rady u nějakého složitějšího procesu, neváhejte se na nás ozvat. Nemyslím si, že společnost Revat vám to vyfoukne a ten projekt vám sebere, ale spíše bude nějaká symbioza, bude nějaké partnerství. Když prostě na to nestačíte, je maximálně čestné říct, nestačím na to, ale chci to dělat s někým silným a to je právě společnost Revat. Toť asi vše, kdybyste měli dotazy, určitě nejdřív směřujte na mě, nebo jak už jsem zmínil, kolegu Adama Bergmana, Canka Borisova a Tomáše Jilečka. Rezidenční nabídky v dalším slajdu jsou komerční. Já bych řekl, že to můžu spojit, protože dneska už i ty optimizéry se dávají i do rezidenční nabídky. Je to v podstatě, že jsme distributor, který umí poskytnout veškeré řešení od panelů přes střídače, přes bateriové systémy, přes ty EV chargery, neboli nabíjení elektrických vozidel, přes montážní systémy a právě to příslušenství, jako jsou například optimizéry a podobné doplňky. Vidíte, že ty slajdy se v podstatě prolínají, jenom ten obrázek, že tam to bylo na střeše a tady je to na poli, je jiný styl uchycení, ale můžeme se zase o tom pobavit individuálně. Já už si myslím, že bych tam trošičku zrychlit, ať se dostaneme k tomu hlavnímu. A to hlavní právě přichází, jsou to panely Longi a především řada Hymo 6. Já bych tady s dovolením předal a otočil monitor na mou drahou kolegyni Kristýnu, která už se toho všeho ujme. Já potom zase tady budu u sekce otázky a odpovědi, takže prozatím se loučím.
Já si takhle všechno hezky převezmu před sebe, abychom mohli pokračovat. Takže, jak jste ji slyšeli, mé jméno je Kristýna Chlípková, jsem produktový manažer společnosti Solarity a dneska se projdeme tady kompletní prezentací společnosti Longi a konkrétně produktu HiMOS 6. Hlavním přednášejícím Longi bude Tamáš. Já se to pokusím všechno simultativně přeložit, tak mě předem, když tak omluvte, kdyby tam byly nějaké nejasnosti, ale prezentace je v češtině. Samozřejmě jakékoliv dotazy, jak už jsme několikrát zmínili, vám rádi zodpovíme na konci. OK, Tamáš, now it's your time. All right, good morning, everybody. Thanks for the invitation. It is my great pleasure to introduce the HiMOS 6 product family here at this Solarity online event. Tamáš bych vás rád všechny přivítal a děkuji za možnost, abych se s vámi touto cestou mohl podělit o jejich nový prémiový produkt HiMOS 6. And since the time is limited, I will not talk about the whole company, but important to note that this is the first product family actually in the whole solar industry, which was designed particularly based on customer needs to meet specific application scenarios. This product was designed for residential and small C&I applications. Protože jsme trošičku limitovaný časem a tento seminář bude trvat pouze hodinu, nebudeme se úplně věnovat představení společnosti Longi, ale zaměříme se přímo na představení produktu HiMOS 6, který je vlastně produktem, který je připravený jakoby přímo pro vás, pro zákazníky, má navržený speciální design a de facto se snaží jakoby najít své místo na trhu. On this slide, you can see a couple of technological innovations of Longi during the past years, and also Longi contributed a lot to create industry standards, for example, for the wafer sizes. V této chvíli se vlastně na tomto slajdu dozvíte trošičku o minulosti, historii jednotlivých velikostí panelů, buněk a samozřejmě změnou a vývojem jednotlivých technologií. Tamáš, you can maybe make it a little bit shorter. Yes, sorry for that. Yeah. So and as you know, some companies are using bigger wafers than Longi, but Longi right now is using only the M10 wafer in the current production. De facto v tuto chvíli se společnost dělí, nebo výrobci se dělí na to, jak velké jednotlivé jakoby plátky, takzvané wafery, využívají. Současnost nejčastěji vlastně se využívá velikost M10, která je takovým jakoby standardem v oblasti velikosti panelů. So many of our competitors decided to put products into the market which are by increasing the size of the wafer and the modules. Spousta soutěžících nebo jakoby partnerů, se kterými vlastně se Longi porovnává, se snaží nahradit jakoby nebo využít další velikosti těch jednotlivých plátků, těch jednotlivých buněk. Longi decided not to increase the size, stay consistent and increase the power output of the modules. Longi se rozhodlo touto cestou nejít, držet se vlastně standardu a to velikosti M10 a zvýšit výkonnost jakoby povrchu jednotlivých panelů. Can go to the next slide, please. So there was during the last years, as you might know, the biggest market share until 2016 was by the polycrystalline technology. Do roku 2016 se vlastně trh zabýval pouze polykrystalickými polykrystaly, pardon. And during since 2016, Longi was one of the key drivers pushing monocrystalline technologies to the forefront. So od roku 2016 se Longi vydalo
využitím monokrystalické technologie, tak jako všichni ostatní, a Longi byla jedna z firm, která vlastně udržovala hlavní tempo vývoje této technologie. And now Longi came with a completely new cell technology in this HIMO 6 product family. A v tuto chvíli Longi se rozhodlo jít svojí novou jakoby technologií, novou cestou a využívá jakoby oproti ostatním partnerům využívá jiné nové technologie. Where the cell efficiency exceeds 25%. Kde účinnost buněk převyšuje 25%. And this is called HPBC, which is means hybrid passivated back contact technology. A toto je vlastně technologie, která se nazývá HPBC, HPBC. Je to hybrid passivated back contact. Na dalších slidech se potom dozvíme k tomu ještě dál. We can go to the next one, please. So in this product family, we are using a very special cell. It's a Longi innovation in the cell manufacturing. Víceméně zde máme, jakoby je to úplně nová technologie, která převyšuje vlastně účinnost, jak už jsem říkala, 25% a snaží se jakoby prolomit a dostat se až do ještě vyšších čísel. And there are two versions. The standard cell, also the standard cell efficiency reaches 25% of efficiency. Jak jsem již říkala, standardem je vyšší účinnost než 25%. And we call it a pro version, where we use additional hydrogen passivation in the cell. And here, for this version, the cell efficiency exceeds 25.3%. 25% odpovídá standardní verzi, jak jsem řekla, a ještě navíc se nyní vyvíjí verze Pro, která dosahuje z účinností a měla by vlastně prolomit tu hranici 25% a dosáhnout až 25,3% účinnosti. And about the benefits of this product, I will talk about in the later slides. Ohledně výhod této jakoby technologie budeme mluvit až na dalších slidech. We can go to next one, please. As you might know, Longi is the biggest solar wafer and solar module manufacturer in terms of shipment volume. Jak můžete na tomto slajdu vidět, Longi je číslo 1 na trhu dodáváním vlastně waferů na trh. Je to jedním z hlavních distributorů. But with this new cell technology, with the HIMO 6 product family, Longi came to the top in terms of technology as well. A zároveň, jak můžete vidět, díky této nové technologii se Longi dostává znovu jako číslo 1 z pohledu technologie a vývoje. This is a slide made by an industry analyst. I took this screenshot at a conference back in March. Toto je slide, který vlastně je obrázkem, který byl prezentovaný na konferenci, která probíhala v průběhu března. A je to vlastně, je to jakoby prezentace přímo z oboru, která je to jakoby obecná analýza toho, co se nyní na trhu děje, jak se jednotlivé společnosti umisťují. As you can see, the HIMO 6 of Longi is on the top of the best, highest efficient solar modules, which are commercially available, not only in the laboratory available. Yeah. Zde je asi důležité zdůraznit, že HIMO 6 se zde umísťuje s těmito panely, a to nejsou vlastně panely, které by byly jakoby prokazatelně data dávaný pouze z vývoje, z laboratoří, ale už je to samotný prodejný, dostupný panel, který můžete získat snadno na trhu. Later you will also see how much volumes Longi wants to produce. I will come to this. Později uvidíte ještě v průběhu prezentace, jak velké množství, jak velký objem vlastně v distribuci HIMO 6 bude k dispozici. Next one, please. So as I mentioned, this product family was designed. This is the first in the whole industry which was designed based on customer requirements.
Tento produkt je vlastně prvním produktem, který je designovaný ne pouze jenom pouze jako panel, jakoby technický nástroj, ale zároveň to reflektuje trh, zákazníky a to, co jakoby bylo požadováno. So today, when end customers are buying products like mobile phone or home appliances or fashion or even architecture, design is key. Tak jak můžete vidět, tak v dnešní době vlastně hlavním klíčem je design. Když si vybíráte jakoukoliv spotřební elektroniku v případě telefonů, u domácích spotřebičů, pokud se zabýváte módou, pokud máte rádi architekturu, všechno to záleží, má to jedno společné a to je prostě trendy design. Design je to hlavní, o co se opírá a nyní to bylo přeneseno i do fotovoltaiky a k panelům. We can go to next, please. So therefore, LONGi decided that not only, we don't need to develop only a higher efficiency solar module, but it must also meet different criteria. LONGi se rozhodlo nejenom využívat jakoby technologii a neustále vyvíjet technologii, ale zároveň vyslechnout trh, zákazníky a přijít s produktovou řadou, jako je HYMO 6. So beside being safe and reliable, which was already earlier very important for LONGi, de facto rozhodnutí bylo nejenom být spolehlivý a bezpečný, ale zároveň i dostupný. It should be looking good, yeah? Mělo by to vypadat dobře. And also we need some intelligent solutions. Nowadays everything is about smart homes. A zároveň by to měla být inteligentní technologie, tak jako všichni nyní využíváme chytré telefony. Tak tou cestou se vlastně i vydává LONGi. Can we go to next, please? So these are the four criteria that were used during the product design. Tady máme 4 hlavní kritéria, které vlastně respektují a nejlépe popisují HYMO 6. První je design, estetika. And intelligent and reliable, yeah? These are the 4. So, okay, we can go to next after that. Pardon. Máme tu vlastně estetiku, účinnost, spolehlivost a inteligenci. We can go to the next slide, please. And here, let me introduce this product family, which has 4 members. Tady se nyní dostaneme přímo k HYMO 6, jakoby celé produktové řadě, která je rozdělená na 4 typy. The basic product is called Explorer. Základní řada se nazývá Explorer. We have the scientist version, which is the pro version, which offers a higher power output, and you will see also higher warranty we offer for this product. Okay, další řada je Scientist, která vlastně je to, co jsme popisovali v předchozích slajdech, a je to HPBC Pro. Je to ta řada Pro, která vlastně nabízí tu nejvyšší možnou účinnost tohoto panelu. We will later have 2 very special products. One, the Guardian, which has an integrated optimizer. Dále ještě jsem jenom v verzi Scientist jsem zapomněla upozornit na to, že tam bude vyšší záruka. A další řadou je Guardian, která už je řada, která bude v sobě obsahovat i optimizéry. And the Artist, which is for the design for the buildings, for the building facades, which means colored solar modules. A posledním typem, čtvrtým, je vlastně design, která je je Artist, která je založená vlastně na designu, na vzhledu a bude umožňovat i jednotlivé barvy, tak, aby se to dalo použít třeba na fotbalových stadionech a prostě mít barevný život, nejenom černý. Today we will introduce only the first 2 versions, which are currently and soon available in Europe.
V tuto chvíli tato prezentace je založena zejména na prvních dvou kategoriích, a to Explorer a Scientist, které jsou nyní navrženy a budou vlastně v nejbližší době dostupné v Evropě. The Guardian and the Artist will be available in Europe only in early 2024. Guardian a Artist budou k dispozici nejdříve od začátku roku 2024 a budou postupně distribuovány. So we will introduce those products during later events. Tyto dvě řady budou následně vlastně představeny v nadcházejících měsících. And what you can still see, can you stay a little bit? Thanks. What you can still see regarding the sizes, if you were using Longi modules, it's the same size as the HIMO 5. Pokud znáte Longi a řadu HIMO 5, HIMO 5, tak si můžete zde všimnout, že vlastně rozměry rámu zůstávají stále stejné. And here, one more thing is clearly visible. Here you see the 54-cell module in full black version and a 72-cell module with a white backsheet, which is the standard version. Na této stránce zároveň můžete vidět vlastně tam, kde máte ty rozměry, takže ten menší panel 54 buněk nebo 54 článků je takzvaný full black, který je kompletně vlastně černý, a pod tím máte verzi 72 článků, kde je to vlastně větší, a tam můžete vidět, kde jakoby panel, kde backsheet, to znamená jakoby podkladová deska, je stále ještě bílá. So, as you can see, Longi did not increase the size. It's the same size as the HIMO 5 product family, M10 wafer. Stále vlastně ještě jednou zopakujeme informaci, že můžete vidět, že opravdu velikosti panelů zůstávají stejné i velikosti waferů, a bavíme se pořád stále o standardu 182 mm pro jednotlivé buňky. And let's go to the next slide to see what these modules can really provide. Nyní na tomto slajdu se můžete podívat, co vlastně přináší řada HIMO 6, co vlastně nabízí. Here you can see different simulations for different regions of the world, that how much more energy power output can be gained with this new product compared to the regular PERC product. Zde se vlastně můžete podívat na simulace, které proběhly v jednotlivých regionech, v jednotlivých zemích, a můžete si vlastně zde porovnat jednotlivé hodnoty účinnosti, vlastně o kolik byly vyšší oproti srovnání vlastně panelu HIMO 6 versus klasické P-type PERC panely, tak jako je mají k dispozici vlastně v tuto chvíli všichni, nebo řekněme, že jakoby PERC panely do této chvíle byly standardem pro většinu výrobců. So you can see that this cell technology, by keeping the size, can generate up to 10% more energy. Nyní vlastně ještě jednou zopakujeme tu informaci, že PERC panely vlastně, nebo lépe řečeno HIMO 6 nabízí v tuto chvíli o 10% vyšší výkonnost v porovnání s panely PERC. And as you can see on the right side, in all different characteristics, it is better than the previous product family, like the HIMO 5, which is based on PERC. Vlastně v pravé části slajdu můžete vidět porovnání jednotlivých klíčových faktorů, které ve srovnání Longi HIMO 6 a HIMO 5, jak se to vyvíjí, jakým způsobem se to dále přináší. We can go to next, please. But it's not only better than the regular PERC products, but it's also better than the N-type technology. V levé části vlastně máte graf účinnosti panelů, ve kterém můžete vidět porovnání mezi panely typu P-type PERC, TOPCon panely a Longi HIMO 6. A zde můžete vidět, že HIMO 6 je z pohledu účinnosti nejenom, že převyšuje PERC panely, ale zároveň i TOPCony. So compared to PERC, you have on the same side 6% higher installation capacity.
Z pohledu PERT panelu můžete vidět, že tam je kapacita vlastně vyšší o 6%. Compared to the N-type, you have 3% more. Z pohledu porovnání s Topcony s N-typem je to o 3% vyšší. We can go to next, please. One of the key features of this product is the back contact technology. Hlavní výhodou těchto panelů je vlastně back contact technology, což znamená jakoby propojení jednotlivých panelů ze zadní strany. So, which offers really one of the benefits is that it's beautiful, yeah, aesthetics. It's one of the most beautiful solar modules currently available. Vlastně to, co to přináší, jakoby to propojení zadní stranou, můžete se na to vlastně podívat jakoby na jednotlivých obrázkách, vlevo, vpravo, kdy už to vlastně přináší tu estetiku těch panelů, kdy už tam nejsou vidět ty jednotlivé pásky, ty jednotlivá propojení a vlastně HIMO 6 v tuto chvíli jsou jedny z nejhezčích panelů, které jsou dostupné na trhu. Because there are no fingers and there are no bus bars on the front side. Protože vlastně vepředu jakoby nemáte už žádné pásky, žádná propojení a jsou to čistě jenom jakoby černé, když to řeknu amatérsky, černé desky. Můžete to názorně vidět na těch obrázkách, když opravdu porovnáte ten levý a ten pravý. But it also increased the energy yield because there is no shadow effect caused by the bus bar on the front side. Vlastně to, co to ještě zároveň přináší, to, že jakoby tento design těch panelů je, že se vám úplně vytratilo jakoby stínění, které vzniká položením těch jednotlivých pásek. Vlastně to zastínění celé se jakoby promítá a snižuje, tedy vlastně proto má HIMO 6 větší účinnost. Therefore the electricity output is also higher, 2.2%. Proto vlastně je i vyšší výroba energie, 2,27. And it's particularly important in the low light hours, like in the morning and in the close to evening hours. A toto zároveň, toto zastínění vlastně má vliv i na to v průběhu celého dne, od rána do večera, kdy vám vlastně to osvětlení, to záření se více rozloží. You can go to next, please. And here also you can see some simulations, but here what we show is the temperature coefficient, yeah, which is even also better than for the N-type and much better than the PERT module. Na tomto slajdu máte vlastně jakoby další porovnání. Je to založené na sledování teplotního koeficientu a zároveň tu máte porovnání zase mezi HIMO 6 a PERT panely. So it offers compared to normal PERT with 0.34, it offers 0.29% temperature coefficient. Zde máte vlastně uvedený jakoby ty teplotní koeficienty, kde se pohybujeme mezi žádná celá 50 a 1,16 a jde o to, že jakoby ten hlavní výkon se navyšuje v tuto chvíli o žádná celá 29% při stupni Celsia. Next, please. And here, this is the summary of what I mentioned before. So it produces more electricity in the morning and the evening hours, and also more electricity during the hot hours. Zde vlastně můžete vidět, že je zde vyšší nebo delší výroba energie od rána až do večera a víceméně tyto slajdy už byly popisovány jakoby dříve. Can go to next, please. Regarding the warranties, I mentioned that we offer better warranty for this product family than the regular HIMO 5 products.
Zde vlastně tento slide se dotýká záruky, kde dochází k navýšení záruky oproti panelům řady HIMO 5. Yeah. So for this product, we offer 1.5% first year degradation warranty compared to 2% for the HIMO 5. Zároveň se zde dostáváme k popisu degradace, kdy v průběhu prvního roku se dostáváme na číslo 1,5%. Dále maximální roční degradace je žádná celá 4%. And for the linear degradation, the warranty is 0.4% compared to 0.55 for HIMO 5. Z pohledu lineární degradace, can you please repeat the numbers? Yes, so for HIMO 6, we offer 0.4% for linear degradation. Lineární degradace je tedy žádná celá 4%. 0.4 for HIMO 6. And for HIMO 5, it was or it is 0.55. Pro HIMO 5 to bylo žádná celá 55. So the end for the 25 years, the more than 5% higher power output is guaranteed. Pro tu 25letou záruku je zde 88,9% vyšší výkonnost záruka. We can go to next, please. Yeah. Another important feature is the back welding technology within the cell or within this module. Yeah. Víceméně jakoby další část, která je velmi důležitá u výroby těchto panelů, je vlastně svařování zadní části těch jednotlivých panelů. On the left side, you can see a regular cell fingers, which is a Z shape, and it causes a little bit stress between the cells. Na levém stránce, v levé části slajdu můžete vlastně vidět klasické tradiční svařování, které bylo ve tvaru písmenka Z, kde dochází vlastně jakoby k většímu napětí. While on the right you can see the back contact welding for the HIMO 6. Na pravé straně můžete vlastně vidět svařování, jak se nyní dělá pro HIMO 6. We could put the cells closer to each other and there is less stress, so the module is more robust, more reliable. Víceméně zde dochází k tomu, že panely jsou spojovány jinou, jakoby tou cestou ze zadu. Dochází tam ke snížení jakoby napětí mezi jednotlivými části. Jednotlivé buňky můžou jít k sobě blíže a víceméně to svařování jakoby tímto způsobem snižuje kompletní napětí a problematiku jakoby praskání mezi jednotlivými buňkami. Next, please. Yeah, and of course, this is, we can skip immediately. Of course, for the selling in Europe, we all have all the TÜV certificates for this product. Pro tento slide jenom v rychlosti přeskočíme. Pro všechny je jasné, že pokud se pohybujeme v oblasti Evropy, je potřeba mít certifikaci TÜV. But this product has also much better results on the tests that are the norms of the IEC standard. Samozřejmě tento panel a tento produkt nám přináší normu, která má vlastně vyšší a lepší výsledky pro IEC. Yeah. We can go to next. And there are two independent institutions who are evaluating or testing the modules of all different manufacturers. The two most important is PVL and RETC. V tuhletu chvíli na tomto slajdu vlastně máme představené dvě instituce, které se zabývají testováním a certifikací jednotlivých panelů. Není to pouze pro Longi, je to pro všechny výrobce a vlastně jedním z nich je
já nevím, jak se PVEL, budu to říkat anglicky, ať to má větší smysl. A druhý vlastně je RETC, Renewable Energy Test Center. Longi modules during the last years were always among the best achievers. Vlastně v posledních letech Longi bylo vždycky vysoce oceňováno za nejlepší výkony. We can go to next, please. Yeah, and why Longi modules are good? Because Longi is one of the very few companies which has a completely integrated production chain. Proč se Longi vlastně umísťuje ve spolehlivosti a vlastně jakoby v kvalitě panelu na vyšších příčkách, je zejména proto, jakým způsobem má organizovanou, řízenou výrobu a to, že se vlastně snaží všechno jakoby digitalizovat, prostě jakoby držet se na špici průmyslu. So there is a very strict quality control process during the whole production chain, in each stage. Vlastně jakým způsobem se tady toho dá dosáhnout, je jenom jeden. Velmi precizní výroba, včetně častých kontrol a dosahováním jakoby vysoce nastavených parametrů, tak, aby kvalita a spolehlivost byla permanentně kontrolována, permanentně dostupná a tím jakoby dosáhnout to efektivity, kterou Longi vyžaduje. Next, please. Yeah, as you can see here, we launched this product in Q4 last year, and we are planning quite big production capacity up to 30 gigawatt for this year. Jak můžete vidět, vlastně sériová výroba začala na konci roku 2022. Běžně se využívají vlastně v oblasti fotovoltaiky jednotlivé kvartály, takže v Q4 roku 2002 začala výroba a kapacita, kterou by Longi rádo letos pro rok 2023 dosáhlo, je 30 gigawatů, maybe, možná i více. Yeah, okay, next please. And so let's see what we have available. So as I mentioned, the basic version is currently, as you can see, there are two versions, 54 and 72 cell versions available. Yeah. Tady máme takový jakoby obecný slide, na kterém se dozvíte ještě pár detailů. Základem je asi potřeba říci, že tu máme dva velikosti typu panelu. Jedno jsou buňky 54, druhé jsou 72. And the two different types, Explorer and Scientist, still have the both nomenclature HTH. This is HTH is for the HIMO 6. Zde vlastně ještě vidíte, že jsou tu pořád obě dvě kategorie, obě dvě třídy, Explorer a Scientist, kde máte pořád ještě hlavní, jak je poznáte, že se jedná o HIMO 6, je jakoby kód toho produktu, což je HTH. And all 54 cell module come with a black frame for the better aesthetics, since it's designed for residential application or so. Všechny produkty řady HIMO 654 buněk přichází na trh pouze s černým rámem. And for the difference between that, as you can see, 54 cell Explorer goes up to 435 watt peak. Jak můžete vidět, řada 54 buněk HTH Explorer se dostává až k výkonu 435 watt peaku. Wattů. Yeah. We for this basic product we offer 15 years of product warranty compared to 12 years only for the HIMO 5. U této řady dosahuje záruka 15 let ve srovnání s řadou HIMO 5, která měla pouze 12. And for the Scientist version, which offers minimum 440 watt peak per module, we offer 25 years of product warranty. A pro řadu Scientist o výkonu 440 W se dostáváme k záruce, která je až 25 let.
As you can see on the third and fourth line, Explorer and Scientist 54 cell has a full black version. Pokud se podíváte na další dva řádky, kde máme znovu buňky o velikosti 54, tentokrát je kód HTB, HTB, Explorer i Scientist. Zde se bavíme o takzvaných panelech full black, to jsou ty úplně černé. The same as for Explorer, the normal product. For the Explorer version 15 years, for the Scientist version 25 years product warranty, even for full black. Pokud budeme tady u těchto panelů úplně černých full black, jak se nazývá v angličtině, se dostaneme k záruce, tak kde je záruka pro Explorer 15 let, pro Scientist 25. For the 72 cell, the difference compared to the smaller module is that it's designed for industrial application, and therefore it comes with a silver frame. Pokud se dostaneme k posledním dvou řádkům řady Explorer a Scientist, buňky o velikosti 72, zde vlastně je barva rámu stříbrná, což znamená, že vlastně je připravená k průmyslovému nebo ke komerčnímu využití. And for the Scientist version, we offer 15 years, not 25. Yeah, for the Scientist version, the product warranty is 15 years only, not 25. A pouze u této řady, u této velikosti buněk se dochází k tomu, že záruka je stejná jak pro Explorer, tak pro Scientist 15 let. Nikoliv pro verzi Scientist zde není záruka 25. Pouze. You can go to the next slide, please. Which is the last slide. Here you can see the product, the power beam forecast, how the power beam per module is expected to develop and increase. Tady máme vlastně znázorněný pro obě řady, jak Explorer, tak Scientist, vývoj produktové řady. To znamená, jakým způsobem se budou jednotlivý výkon, jednotlivé waty pohybovat. V tuto chvíli máte vlastně, když to vemu jenom na prvním příkladu, pro řadu Explorer vidět řadu 425, která se následně přemění na 430 od, řekněme, půlky roku a postupně bude směřovat ke konci roku k 435. Tam to bude někde na přelomu roku 2023-2024. And since Solarity is one of our key partner in promoting the HIMO 6 product family, please contact your sales agents to see for availability. A protože Solarity je jedním z hlavních partnerů společnosti Longi v distribuci panelu HIMO 6, pokud máte jakýkoliv dotaz, rádi byste se dozvěděli více, rádi byste si koupili tyto panely, prosím, kontaktujte kontakty nebo osoby, jak už zmiňoval Ivo. That's all from my side. Thanks a lot for your attention. If any questions later, I'm happy to answer. Okay, if you can wait for the end, we will see if we yes, can have any questions. No problem. Yeah, sure. Já se nyní přehoupnu ještě jenom v rychlosti k tomu, co máme k dispozici u nás. Jak jsme se zmiňovali, tak protože se bavíme o Longi, tak já tady mám pro vás připravené jak panely HIMO 5, tak i HIMO 6. Toto jsou vlastně rozměry, jsme procházeli, výkonnost, zde můžete ještě jednou vidět v číslech, že u HIMO 5 se pohybujeme někde kolem 21,5%, pro HIMO 6 už je to 22% a výše. V tuto chvíli zde máme přehled panelu na dalších 6 měsíců. Pro rezidenční projekty je standardní výkon 410-415. Jak jsme zmiňovali, protože je to rezidenční, tak to je v produkci vždy s černým rámem. Následně je tady část, je to samozřejmě panely HIMO 5. Následně je tu produktová řada 500, 505, 510 W. Zase HIMO 5 s černým rámem, kde se nám to nyní dělí, čas od času je někdo bere jako rezidenční, někdo už je bere jako komerční. A dalším dostupným panelem, který u nás můžete získat v tuto chvíli, už je HIMO 6, černý rám nebo full black, ty úplně černé, výkon 425, případně 430 W.
A k dispozici samozřejmě máme i pro komerční projekty výkon 545, 550, 555. Je to tedy HIMO 5, stříbrný rám. Uvidíme, kdy se nám dostane k rukám v nejbližší době, doufejme, i HIMO 6 pro komerční projekty. Nyní předám slovo zpátky Ivovi, abychom se dostali do sekce otázky a odpovědi. Já vás teda zdravím zpět. Podíváme se na to, jestli nám přistávají nějaké otázky. Já s dovolením vždy otázku přečtu. No a máme tady první otázku, jestli HIMO 6 o výkonu 420 W už nebude v nabídce. Tady v podstatě já úplně odpověď neznám, proto se obracím na kolegyni, jestli tu odpověď zná. A já tady využiju na pomoc Tamáše. Tamáš, the question is if we will have available HIMO 6 420 watt peaks. 420, well, we need to really look because it's the power bin, the production actually, it's as you could see on this graph. Yeah, it's at the beginning, it's always the lower power, and then as the machines will set up better, it will be better. But the actual production output is actually much better than planned. So so I don't expect right now we might have some that that were produced earlier that we can deliver to customers, to our partners. But from like the current production is there is no lower power bin than 430. OK, takže jenom pokud přeložím, tak se dostáváme, tak vlastně 420 bylo produkováno, můžeme se ještě podívat, je možné, že to někde k sehnání bude, ale bude to opravdu těžké, protože, jak jste vlastně viděli na předchozím slajdu, výkon se postupně jakoby vyvíjí nahoru a toto bylo hnedka jakoby z kraje roku, kdy HIMO 6 začalo být jakoby distribuováno, takže pravděpodobnost je malá, ale ještě stále tady nějaká je. Zjistíme, případně dodáme, podíváme se, co je k dispozici ve skladech. Já bych tady možná u další otázky nechal klidně obrázek na kolegyni, protože se jedná o klasické rezidenční panely o výkonu 545 až 550 a otázka je jednoduchá, kdy budou HIMO 6 tohoto výkonu 545 až 550 na českém trhu, kdy je můžeme očekávat. Já s dovolením to rovnou zase předám k Tamášovi, ať máme nejaktuálnější informace. Tamáš, the question is HIMO 6 545 to 550 watt peaks, when it will be available in the Czech market, more or less. So HIMO 6, the 72 cell version now already offers 575 and 580 watt peak per module compared to 545, 550 of HIMO 5. V tuto chvíli vlastně 545, 550 není k dispozici, protože HIMO 6 už přešlo jakoby do té další fáze a nabízí výkony od 560, you said? No, 575, 580. Takže od výkonu 570 nebo 575. Toto je nyní, co bude k dispozici nejdříve. And could you mention the lead time? Those can be 575, 580 can be shipped even in June, yeah? Může už být zasláno, de facto může už být k dispozici od června. Já bych tady možná jenom doplnil, že sice je větší výkon, ale rozměr panelu je stejný. Je to tak? Ano, rozměr panelu je stejný. Takže pro případnou montáž na polích. The scientist version of the 72 cell HIMO 6 will be available, I expect that maybe from August. A co se týká té verze, toto bylo k verzi Explorer, co se týká verze Scientist, ty budou k dispozici, předpoklad je od srpen, pardon. August, yeah, and maybe one more remark which I did not mention in my presentation, that in many of the markets that I'm dealing, I deal with several countries.
there was always a high demand, and we also for Solarity we delivered the 66-cell version of HIMO 5. Zde samozřejmě, protože je velká poptávka na trhu, i pro Solarity bylo k dispozici buňky nebo panely s velikostí 66 cells buněk. And therefore, I asked, and also some other sales managers asked the management to put into production the 66-cell version of HIMO 6. A z tohoto důvodu, protože byla vysoká poptávka, tak vlastně lidé z Longi sami požádali svoji jakoby výrobu, produkci, aby zařadili i velikost buněk 66 do výroby. And the management approved, and so we will start to produce a 66-cell version of HIMO 6 as well. A protože to vlastně management to kompetentně schválil a nyní se dostává do výroby i tato velikost buněk 66. So on the same size as a HIMO 5 66 cell offers the main power is 500 watt for HIMO 5. Protože vlastně pro HIMO 5 byla k dispozici velikost výkonu 500 wattů. The HIMO 6, I don't have a technical data sheet yet, but the HIMO 6 expected to offer at least 525, 530, 535 watt peak on 66 cell. Takže tyto buňky pro HIMO 6 66 budou k dispozici pravděpodobně s výkonem kolem 520, 525. Datasheety, technické listy v tuto chvíli ještě nejsou k dispozici, ale je to ve výrobě, očekáváme v nejbližší době další informace. This product is under final certification. As soon as it is done, then we will have a datasheet. I expect this at the end of June. V tuto chvíli je to, jak jsme řekli, ve výrobě, je to pod finálním testováním a zkoumáním jednotlivých panelů, zdali dodržují kvalitu a spolehlivost, tak jak jsme se zmínili v průběhu celé prezentace. A pokud vše dobře dopadne a certifikace bude udělena, budou k dispozici technické listy a očekává se, další informace se očekávají v průběhu již června. And the first shipments I expect to arrive to Europe at the end of August, early September. A první dodání tím, že se vlastně červen, co jsem jakoby zmínila, je otázka výroby. Tím pádem doručení z Číny je plánováno na srpen, začátek září. Yeah. OK, další otázka, která se dle mého názoru přímo váže k té předchozí, je stejný respondent. Ano, tady si troufnu odpovědět, takže i na komerční instalace budou ty větší výkony. Ano, v podstatě odpověděli jsme, že RAM je stejný, velikost je stejná, ale již nebude výkon 545, ale počínaje 570 a myslím si, že tam vrchol je 590. Je to tak? 575. Až 575. Takže 570 až 575. Yeah. This question, Tomáš, was only about if they understand well the power bin, how where we get like how it's increase. Yeah. Máme v podstatě poslední 2 minutky. Myslím si, že spolu s kolegyní Kristýnou jsme to zvládli výborně, protože běžně jsou otázky ponechány do budoucna a následně jsou vám rozdistribuovány, což musím tady i lehce kriticky připomenout, že stále dlužíme odpovědi za předchozí DE seminář. Tak jsme asi dobrý tým. Pochválil bych nás takhle. And thank you very much, Tomáš. Thank you, Tomáš, very much. Welcome. A nyní teda počkáme, jestli ještě nebude nějaký respondent, zeptá se na nějakou otázku. Pokud ne, tak poděkujeme. Zmíníme pouze to, že všechno bylo nahrávané, můžete se na to podívat i posléze. Tady jsou ty důležité kontakty, já bych zde byl lehce individuální a nepíšte přímo na sales@solarity, ale píšte buď svým obchodním zástupcům, nebo můžete samozřejmě využít tento hromadný e-mail, ale my obchodní zástupci máme rádi, když je to adresováno přímo nám. Ještě jednou zopakuji, mé jméno je Ivo Maton, takže e-mail je jednoduchý ivo.maton@solarity, pak zde máme Tomáše Jilečka, takže tomas.jilecek, potom adam.bergman a canko.borisov. Já věřím, že jistě víte,
kdo je váš obchodák, sales reprezentativ a na koho se máte obracet. Kdyby ne, to univerzální adresa vás krásně mezi nás rozřadí. Tak jo, velmi vám děkujeme. Pokud opravdu máte nějaké dotazy, napište nám, rádi vám vše zodpovíme a moc děkujeme za pozornost a těším se zase někdy příště. Já taky. Mějte se. Krásný den a doufejme, že vám neprší jako nám tady v Praze.